Everyone, a vítám vás u dalšího našeho Nark Packu, Narkboxu, blbnu. A Hemík nám od včerejška těží s želvičkou. Hemíku, co nám k tomu ahoj, řekneš? Ahoj. No co nám k tomu řeknu, že želvička mi včera našla 25 diamantů za nějakých necelých 15 minut těžení. Takže jsem ji dneska vypustil znova, uvidíme co najdem. No a želvička mi dopomohla ke krásné skyni, ve které jsem našel dalších, myslím, 8 diamantů. Takže jsme teďka nějakých, teďka máme tady 15 diamantů, zbytek má Hemík u sebe. Doufám, že s tím nespadne do lávy. To se mi podařilo včera, zapla pambu jsem vyskočil na suchou zem a bouchnul jsem jinak, až na suchý zdi. Nedávno, ono, my máme teďka přetočení nějakých 5 dílů, toto by měl být 6. Uvidíme, kolik to zase natočíme. Nicméně, krásná věc se mi stala, vám to přečtu, asi jenom mají kvůli tomu zapnu ten internet, abych přečetl přesně, jak ten komentář byl. Bez jediného zadrhnutí. Jo, tak moment. Play for Fanarkas, odběry, schránka. Ty mě někdo píše komentář. Aha, he must come a nice read comment for you, Svetozárko, lol, světě jsi to všiml. Tam psal nějaký Angličan, tak. Ale nepatří komentář do domeček, taky třetí díl. Tak, teď dávejte pozor, to se asi nasmějete, jo, připravit. Pozor. Je to třetím díle, taky tu s Čarunem. Tomáš Bačík. Pěkně dočítované too many items. Ako 300 gold ore bez silk, touche a enchant. Akože palec dole. Dělá si ze mě panáček prdel. Já mu to klidně v tomhle videu předvedu, jestli teda tady někde najdu zlato ještě nespracované. Zlato, zlato. Mám tady. Jo, kolik jich potřebuješ? 13 mám oreček, mám za to. OK, tak kde jsi? Ježišmarja. Nebo 6, zlatý rudy mám 6 u sebe, no jo. Tady dva takhle za sebe, jo. Ukyte se. Mám green sapphire pickaxe. Poškozený. Klasický knupáč. A teď mám normálně deja vu. Počkej, ty deja vu. To je železo. No, vole, taky mi to došlo, když jsem to viděl, vole. Jsi říkal, co to budneš, tak, chytej, na, tak. Tak, stůj dobrý, to by stačilo, to by stačilo. OK, mám obyčejný krumpáč. Vykopu to. A mám gold ore. Jinými slovy, žádné tu many... Prostě zlato se těží jenom v orečkách, já nevím, co blbnou všichni. No já nevím taky, co blbne. To samé tin, to samé železo. No, kdybych těžil uhlí bez silktače, to už by bylo podezřelý. No tak to je jasný, tak uhlí se rozpadá, vole, že jo, na ty kousičky, ale... Jinak, našel jsem krásný... Jako, ať se na mě ten týpek nezlobí, co to tam psal, ale jakože já rozumím... Wow! Že já rozumím Minecraftu asi jako koza petrželi, ale už vím, že prostě gold orečko, že se těží prostě normálně v klasický takovýhle čtvercích kamenech, ty. Já nevím, co blbnou všichni. No, už jsem taky zaučil dneska do lávy a teď jsem fakt cheatoval, protože já jsem dal lomeno warp. Zelva. A ten warp želva byl... Počkej. Tady... Kousek dál. Jo, tady. Tady tím směrem, že? Tročky po pravé straně nebo po levé? Po levý. No prčí, se obrácím směr. Ne, tady odsaď, když vylezeš ode mě z toho tunelu, tak je po pravé straně. Jako prdele. Kde seš? Nevidím tě. Jo? Dobře běžíš. Jo, tam jenom mám ten deep point. Já jsem umřel v té lávě trošku. Jo, co včera ty ve mě napsal, umřel jsem v lávě, říkám, a co diamanty, no nevím, no, ty vole. Ne, ty jsi se ptal, já jsem ti psal, že jsem zahučil do lávy, a co se z toho s diamantem, já jsem ti napsal, mám je u sebe, že to si ještě nevěděl, že mám v tom baťušku a že jsem vyskočil ven. No, ty vole, víte, jak se lekl lidi, no, asi jsem malem posral. No 25 diamantů to by zabolilo, no, asi jo, si myslím. Jo, skoro tady. Tak, tady... Ale želvička jako šikovná věc, a to se musím pochlubit, postavil jsem si sám. No, tady přesně byl setnutej někde warp. A když se podíváte, jak tady pod tím je láva. Kdybych se sem portl znova, tak mě to portne přímo do té lávy. A to jsme warp určitě nesetovali do lávy. A já jsem myslím dokonce setoval osobně, jak jsem odnášel věci. Jinými slovy, to je jediný cheat, co jsem kdy udělal, to jsem se odpojil, přichystal jsem si game mod 1, skopíroval to, vložil, prokopal se, vyletěl a vypnul ho. To je jediný, co jsem jakože začítoval. Což si myslím, že nikomu asi vadit nebude, protože toto je bug Essentials a musím si prostě dávat pozor už od dneška, kde ty warpy ty vole setujem. Protože nerad bych se zaučil do lávy. To by bylo nepříjemný. Jo, jinak nečítujeme, protože prostě s cheatama to není ono. Prostě máte stack diamantů, hned si můžete udělat tam věci, hned si můžete dát, prostě ty věci dělat, že vlastně můžu načítovat, že ano. Ale to by mě nebavilo, hlavně mě ne teda s tou želvičkou, protože to je úplně úžasná, jako to je kouzená hračka. Ale co našla, šikovná holka. Já si taky myslím, protože
Nechy to, ať si to vytěží. Jo, jo, vlastně jenom to jenom dolů, tak jak vybírám, pojď. Pojď, holka, jedem. Nechybej, udělej si svoji želvičku. Já dneska budu dělat advanced computer, protože já už mám toho těžení plný zuby. Já no tak ty máš těžení plný zuby, tak počkej, tak pojď nahoru a já ti něco hodím. No ty krávo. Pojď sem, pojď. A dobrou chuť přeji. To je dobrý, to je v pohodě, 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 to je v pohodě. Dobrý. No problém. No. Ty máš hlavu. Hlavu. Takže já už jsem kvůli... Nemám hlavu, já jsem neděžel hlavu. Takže já jsem kvůli extra kvůli Hemíkovi musel prostě tady přidělat další extra si zpracovárny, protože já jsem se žil najest. Tady jsem to plný naplnil, přišel jsem a jediný co se stalo, že bylo, že došla láva, takže musím ještě nějak vymyslet pumpování lávy. Což asi uděláme dnes, v dnešním díle, možná. Tak, teď jsme na tom teda s diamantama fakt bídně, čověče. Mám 40 diamantů. To je bída? To si dělám sebe, stranu, ježišmarja. Tak i když na tykitu, když jako začneš dělat, řekněme, takové diamantové truhly, nebo diamantové kabely, ty vole, tak to už je pak jakože bída. Tohle zpracuju, na to mám stroje, tak. Schovám, uložím. Počkej, ty mi jako chci říct, vole, že jako já tady se želvičkou, vole, budeme honit, ty vole, každý večer, vole, jenom diamanty? Ne. Pak už je můžeme i vyrábět. Industrial Diamond. A nebo, no, nebo pak vlastně podívej se, já mám takový nápad. My se dneska pustíme asi teda do toho, že tady nejdřív udělám nějaký ty skleněné ty tanky. Tanky? Tanky. A nemyslím tím tank jako tank. Jako ale tank. Ale tank jako nádrž. Ale tank jako nádrž, je mi to jasný. No. No jasný. Vzhledem k tomu, že ten díl s tím Hemíkovým drobným v úvozovkách failem, ne, ještě nevyšel, tak Hemík pořád má stále idylickou domácnost. Vidě mi. Jo. Alka Simonoč. Hej, a zase se mi to laguje jako prase. My nemáme sklo, my nemáme sklo a venku je tmatáda. No, mám taky trošku, řekněme, roztentovaný brnění, tamhle je creeper. Ale creeper já bych chtěl rád využít jakože k těžení, jakože želvičku, která mi tady odbuchl půlku ostrova, ale děkuji nechci. Protože si možná... Hele, Arky? Městě, no. Jako vážně, já mám lak jak... No. Pojďme skutečně. Computer craft je v pohodě, počkej, můj ping. Jako já ti řeknu asi takhle, ty máš ping 900, vole, vypni přítelce no čas. Vypni přítelkyně no čas, tak. Prý přítelce, ty vole, aby dobrý češtin. Kopu dál. Kopu tu písek jak brbec. Kopu dál, písek svůj. Kopu dál, neboť sem chůj. No, to mi tady pak nebude sedět, sakra. Tady to kupnu, tak, šup. Tak, pa. A uděláme si. OK, Hemí někam odešel, zřejmě má ping 15,7, moc mu to nevyhovuje. Takže my se ozveme hnedka, jak se Hemí dá dokupy. Já si zatím připravím další věcičky, které se vám budou moc líbit. A budou se líbit možná i Hemíkovi. Tak, 7, tak. A jak mi si Hemík dá do pořádku internet, tak se ozveme. Takže, no, a zase nahoru. Já to budu sledovat. Dobrý, pořád se drží na 30. Takže, já to vidím na 9 kg, vole, veře. Veře neřeš. Veře to ukazuje vždycky blbě. A kde vidíš ping na 9 kg? Jo takhle, lomeno ping, vůbec neřeš, já to vidím na tý spíku na 27 seš. Tak, děkujeme Hemíkovi a přítelkyni, že vyplá svůj počítač. No, nevypla počítač, ale vypla internet. No, internet, to je úplně jedno. Za což jí poděkujem veřejně, děkuju. Aby měla radost, že je taky zmíněna v takovém prestižním videu. Tak, máme advanced computer. Teď mě hlavně zajímá to, abych udělal monitor. Počkej, nejdřív udělám jedno, monitor. Pak Hemíkovi ukážu, jestli se mi to povede najít. To, co jsem mu chtěl ukázat kdysi.
ještě nedošlo, tak. No pak tady celý budu muset překopat, rozkopat. Někoho kvůli tomu. Už to tady kopáš se klíve. No to vím, tyhle, ty jsi zrozený, tyhle, kopáš. A víš jak? Tyhle, hry mají na lidi strašný účinky podle nový, ty vole. Hele, kamaráde, ty vole, neděláš náhodou horníka třeba, nebo nemáš někdy chutě dělat horníka, ty vole? Víš, ani ne. Jo, já jsem blbec. Já jsem si neudělal kaktusy. Takže zatím, co se nám budou píct kaktusy, nic se nám píct nebude, možná tak místo peču můžu zjít E na I. Nasral jsem houbičku, želvičku. Cože jsi nasral houbičku nebo želvičku? Želvičku jsem nasral. Jak? Co jsi provedl chudere? No není nic, vole, ona tady chudá kope, vole, já to před ní odkopávám, víš? Ty vole, takhle, haj, zaseš na ní, člověče. A víš, želvičkové taky, možná tak nakopu do prdele, vole, a řekni si bohu. Jak, hajzle, já si snažím usnadnit práce, ty vole. Jo, jenže to uhlí spaluje, i když jede jenom dopředu, víš? No já to vím. Ha. Zřejmě. A tady by bylo zvolen, že žere uhlí, ale tak jako, jestli budeš žrát jenom uhlí, tak prosím, to ať ho žere klidně po tunách, jako. No tak já si taky myslím, protože jako dělat za takovouhle cenu z uhlí diamanty a ještě další rudy, třeba rudy z Ostravy. No šikovná žervička je, ale já si budu musel se postavit krumpáč, tyhle. To už je třetí krumpáč, co mi za tu dobu, co s ní takhle kupu, ale to mi praskne. To chce kámo klíde, ale počkej, já tady mám přímo před sebou, vole, zombíka. Ale jí to teďka ještě nepráskuje ten diamantový. Jí? Želvy nikdy nepraskne, to nevíš? Aspoň co si myslím. Arkásku nevím, vole, protože jsem si postavil želvičku po první životě a po první životě za želvičku jedu tunel. Dobrý, sundal jsem ho, když prajdnou bastardskýho, tak. Takže jako vážně nevím, že želvice nepraskne krumpáč, vole, že má diamantový krumpáč na sobě. Tak aspoň myslím, že já nevím, pokud jo, tak to asi upravím v konfigu, protože toto je jedna z věcí, která se mi na želvě vážně, ne, teda by se mi na želvě vážně nelíbila. Protože želva, co jsem zvyklý, prostě tak ta těží, tu nezajímá nějaký krumpač a prostě jede. Okej. Mám 16 kusů kaktusu a s kaktusem si budu hrát se svým malým kaktusem. Docela by mě zajímalo, jak to, že jsem narazil už na ten té a ten kámen, co mi rozkopal. Kámen tedy nejde rozkopat, bedrock? Mhm. No pojďteš Minecraft, ty vole. Tak. Želvičko, kde seš? Želvičko, čučučuču, želví. Želvíko, kde máš jemíka? Želvíko, kde máš jemíka? No, kde máš jemíka? Tak, no, tady pak navedu trubku, tak... Já budu muset normálně nějak pojmenovat, vole. Já budu muset dát nějaký jméno, ty želvice. Ale to až asi do příštího dílu. Vymyslím nějaký jméno. Jestli nějaký prďácký jméno, tyhle. Nemůžeš prostě pojmenovat, vole. Je, dnes vůbec. Prostě nemůžeš si vole želvíčka přece, to je vole. To je vole normálně další vole, to je pačička. To je úplně luxusní želvička. No počkej, já ti něco řeknu, kamaráde. Jestli to, jestli jsem četl správně, tak možná bude mít do party tady na hru dalšího člověka. Cože? No. Nebude to Čáron, že ne? Ne, tak Čárona ne, protože Čárona tady ty technické mody přestali bavit a teďka hraje LOLko. LOLko? Jo, League of Legends. Jo, tady ta trapárna. No, trapárna, no. Že s tím vyloženě sere. Já jsem normálně musel napsat SMSku, já vám klidně přečtu, jestli se jim povede zatím, co budem čekat, nějak zahojí diváky, tak šikovně. SMS-kou. No já nevím, jak je mám zabavit, bo když nevidí z mého úhlu, vole, jak tady koukám na želvičku. to je strašně zajímavé. Proč zapínám internet, když si přečíš SMS-ku? Yes, mám to dělat ten hrníček, ten kapučína od rána. Tak, SMS a MMS. Čarno. Hej, dig. Jinak, mimochodem, abyste viděli, Čarnův táta pracuje v ČEZu, jenom aby vám to došlo. Z důvodu totálního ignorování mé maličkostí vám zřejmě bude odpojen internet, telefon, plyn, elektřina a také patřičně upraven ciferník. Váš Arkas.cz. Za půl hodinky byl na tým spíku. Aha. S tím internetem bych to neviděl zase, Gorce, ale jako tyhle to auto mu padá samo. Tak, zaplapám už, já přestupu k Vodafonu. Jo? Ale... Hele, je to... Nekecej! No, nekecám. A co dala přítelkyně na to?
Arkášku zatím neříká nic. Zatím jenom mlčí a divně se tak divně se dívá, viď? Smutně kouká. Jako, o diamanty seba nemusíme. Tohle já jsem včera... Tohle taky pěkně čumí. Sebral jsi si všechny z té tašky? Mhm. 40 celkem. Jo, a rubíny a safíry jsme vzal taky. Všechno. A nechceš mi říct, čeho si udělám krumpáč? Nevím, ale předpokládám, že máš tvrdou ruku. A v případě, že nemáš tvrdou ruku, tak tu ruku můžeš použít něčemu jinému. Aha. A budeš mi čím kopat zaručeně, protože co se... Želvičko, počkej na mě, tyhle tam je zdrá, to je něco hroznýho. Celá želva bláznivá. Škoda, že to nejde z tyhle ze safíru, nebo co to je? Jak se to jmenuje, tady to, nevím. To je úplně jedno, z čeho jde, nejde. Ne, no to není jedno, potřebuji krumpáč. Minimálně dva. Včera jsem rozkuchal tři, ani se po ní nezaprášilo. A ona tady má uhlí a ona se nemůže prostě natěžit sama uhlí, ty vole, aby se ho spapinkala. Má ho po krajích, ona jede tunel. Nekecej, fakt jo. Ty brďo, to je novinka pro mě. No kamaráde, jak mě zase přijdeš, vole, tak vyfasuješ. Ale... Co vyfasuju? Ale pár facek, ale vyfasuješ ten, tak mi to nedošlo, co jsem to chtěl vzkázat vlastně za ducha plný komentář. No to, no, praskl mi krumpáč, vole, dobře já. Želvičko, stoj. Já už nevím, co jsem ti to chtěl říct, vole, že vyfasuješ. Já jsem to, no to nevím. Zapomněl. Já už vím, co se dneska zaměřím ještě navíc tak. A já se zaměřím na generátor. Což teda bude stranda jak cíp. Tak, ale my si vám to předkopeme na Industria Craft nějakou místnost. Řekněme, že bych mohl nejdřív udělat tady dveře. Železný pěkně. Víš, co mě sere? Kromě mě. No, kromě tebe, tak asi už nikdo, no, ale... Ale to... Jak tady... Ježíš. Kde? Tady přebíhám. Tak vá ta želvička furt kope, já ji nevypínám. A když se potom za ní vracím, tak ona ta roura, tak má nakopáno tyhle nějakých možná 50 bloků někam pryč a já vůbec nevím, kde jsem. No a proto dám ti to všichni po pravé straně, abych se tam nestrácel já. Teď jsou po pravé straně furt. Nikde jde, to určitě nenajdeš. Jo. No. Čokoláda. No to nevím. Zas ti to stoupá, ty vole. A tím myslím ping. Hemiku, co se stalo? Ty už 5 vteřin mlčíš. 5 vteřin? Tolik? 7. No tak to jsem dobrý blázen teda. Nemám dřevo, Arky. Arkásku. Pojď ho, nebo spawn. No tak počkej, tak to já musím ale za želvičkou a musím někde zastavit. No zastavím, sedna ten... to, za chvilku se vrátíš, vole. Tak nějak musím doběhnout, vole, když už teda. Želvičko, kuku, kde jsi? Kuku, kuku, kuku. Já jí fakt musím dát nějaký jméno, ty vej, nemůžu říkat želvičko. Nevím. 4277. No to je nádhera, ty vole. Co? Hej, ona mi zase zdrhla o takový kus. Jak praštěná ta želva. No to je nádhera, ty vole. No dobrý, nevadí. Že za máme dost, ty vole. Boj, fuj, to je železa. Brr. No chtěl jsi železo? Tak koupeme železo. Želvičko, kde jsi? Hej, No. Želvička stojí. Želvice stojí. Želva stojí? Ona udělala ten tunel. Dodělala, jak ho mohla dokončit, vole. To jsou blbý nebo jaký? Jo, aha, kolik jsi dělal tunel? 700 padé. 700 padé? No prde, jak se dělá monitor? Pokaží, dáme 700 padé, ona už ho prostě dokopala. Jo, aha, já jsem blbec, boha jeho, zabijte mě někdo. Tak.
Hej, ona zase jde úplně jiný směr. Počkej, ty jsi ji otočil. Ona byla, vole, otočená, proto jede jiný směr. No tak a ty to užijel. No tak a ty jde jiný směr, no, to co? To tady s tou želvičkou rozkopem celý a uděláme si tady takovou základnu velkou. Dobří. To je mě z něho odvezou. To je, dejte Hemingovi želvu do ruky. Ty už se nedivím, proč vole chtěli, že pokud půjdeš vole na Uranus whitelisted server pro bílý, takhle, že budeš vole na mou zodpovědnost. Už vím, proč to chtěli. Ať je to starý cip nebo ne, ty vole, tak... Jo, počkej, ty vole, my nemáme gumu. Jo, ty vole, já jsem dostal z baráku, protože vole, nemám pressure plate. Pff. Taky dobrý, ty vole. Taky dobrý. Ve, cvak. Cvak, a jdem. Jo, ty vole, tady najdu gumu do prčic. Varv gumu asi nemám. No, a tohle vůbec není dobrý. Já si nepamatuju warp domů. Spawn. Taky slušnej lag teďka. Co mi povídej? Serotina multicore. Tam si defaultní načítání světa. Sedno to, že budu mít do 3 FPS nebo kolik míň. Super. Mě to nenačítá vůbec. Já jsem total vrýť, jo. Já jsem total vrýť. Jo. Jsem mrknul na sledování prostředku, jak jsem to zpamatil. Jo, to mi to nejde vůbec, vole, protože ty máš ping 500, vole, zas. Co nevím, ty vole, mě to teďka masivně laglo. Teda kráva mi žere giga paměti. Giga 8. Dobrý, neřeším, plázním to všechno do lišti, vole. Mí když si něco udělí s tím internetem, tak. Jsem tu. No, ten multicore je lepší, snad to nebude lagovat server, snad to nebudeš lagovat ty. Hej, kámo! Jak já bych to mohl lagovat, vole? No, nevím, no, s tím, že vole laguješ ty, no, tak nevím. Hele, to je jedno. Hele, já jsem tady, ty vole, našel něco, co tě bude možná zajímat, vole. Víš, co jsem našel? Hemiku. Ne. Představ si, včera si to hledal. Ten déšť mě vyloženě sere ty zvuky. Počkej vteřinku. Já mám čisto, já jsem dal vedro off. A je to. Že si nechám chcát na hlavu. Hele, včera si to hledal, jo? Krom diamantů. A uvažoval si, jak by to bylo skvělé to najít. Spawner? Spawneru, já jsem našel plnou říč. Oh shit! Kamaráde, víš, co jsem našel? Vesnici. NPC, vesnici. No, to jsem hledal, no. A plnou pip knihoven. Ale co ty tady prodáváš, ty, Magore? Villager, 4 emeraldy za double end. Ty jo, jedi do řití. Miscraft neberem. Tak, tady nic zajímavého. No tady už vůbec nic zajímavého, ty oni tady prodají sami shity. Máte rozprý kovárnu, pánové? Asi jo. Jo, asi že tu máte zombíka. Hošani, hošani. To jsem dal, to jsem dal vždy. Tady je. No blbečka, nemusí se dostat, bo. Želvice 1500. Co? Tunel? Tunel. Ale, napsal knihu za emerald. Víš, co si můžeš, vesničane. Když máme knih 3 pr... No jo, ale kolik... počkej, tady máme... Tady vole, tady máme u nich creeper v baráku, vole. To ty krávo. Co máme tady? Hele, ty budeš, kam jdeš, já ti chci zkontrolovat, co prodáváš. No, mají tady prostě díru v baráčku, se neposeru. Nebo já se z toho neposeru, tak. Teda nějak vesničko vyjet? No ty krávo. Hezky, že mám, vole, dash vyplay, ale zmí to tady, ty vole, jak na lesi. Hele, když ti vezmu zelený safíry a modrý safíry, bude tě to vadit? Zelený mi vadit nebudou. No, spíš ber ty modrý, to bude lepší. To je creeper na střeše, ty vole, no, taky dobrý. Prcám tě creepře, prcám tě do prdelky. Já s tobou nepůjdu, se bojím. Jo, když byste našel někdo odvážný, který bych chtěl tvrdit, že snažím, že místo třeba, že nehrál Feed the Beast, ale že nahrál Narcbox,
Fox kvůli tomu, abych se přiživil na Nargonově slávě, tak jsem to pojmenoval to videa technici. A o Nargoxu tam jakoby de facto je zmínka jenom ve videu. Tam nikdo nemohl nadávat. Jo, zombíku, ty máš jinačí zájem, víte, tady skáčeš, tady fapuješ s plotem. Dobře. Beru na vědomí. Tady ten baráček je, vole, co? Kurva, zemňanka? No, vole, zemňanka. Ty krávo, ty hajzle nevesnický, fuj. Škardy, hnusnej, ble. Tak, našel jsem nějaké drony. To se utáhne, musím to tady plácnout. A zase to musel taková trošku povypínat. Ty vole, ale já našel tady framey normálně ve vesnici. Ty víš, jak jsou potřebný, víš co, jak je to dobrý, ty vole, na vesničaní, na farmaření. Nevím. Hodně dobrý. A vezmu mají ty úly. Nejsem griffer, ale ty vole, tak jako... Tady mají nějaký slunečnice, ty vole, to se taky šikne. Tady mají nějakého kostlivce, ten se teda vůbec nešikne. Tam spíš já jednu šiknu. No, spíš to tomu creeperovi, ty vole. Jau. creepře, nechovej se příkře. Jeb mu jednu. Tak, a je po tobě. Tak, další pán na hovení, kostlivec. Tady dva zombici, jeden z dveřma, druhý bez dveří. Tak, a je to. Levitující torček, lidi. Zdrhla mi ty vole ta želvička zase. Ježiši, o takovýhle kus, no to si dělá prděl. No na to, že má bych pomalá, to moc nevychází. No, kamaráde, želvy jsou děsně mrštný hovada, co se týče Minecraftu. Hele, měl jsem suchozenskou želvičku a to zase tak mrštná nebyla. Co se týče Minecraftu, vole, tak ta želva. No, z Minecraftu jsem želvičku neměl doma, jako to jsem jen z... No už máš, no, v počítači. A ještě jsem si musel vyrobit sám, protože pan Arkás byl moc línej. Hele, kostlivče, kvůli... blbečku, netrefil ses, počkej, au, chce mi zase kostlivě za pavou. Ty vole, fuj, ty prase, to si děláš srandu. To je mi ruplo brní, nebo co ty vole, nebo co to měl za luk, ty vole, ten magor. On jenom má enchantlej, vole, luk a šel po mně lukem, vole. A nedělám si z tebe prdel, ale mám pouhých 3,5 světíčka. A to se do mě ještě pustí pavouk, ty vole, no, potěš pán Bůh. Hele, normálně, že ta želvička mi dělá ten tunel, ale vysoko. Jak vysoko? No záleží, kde jsi zastavil, vole. Ona ten tunel dělá tak, vole, tím směrem, nebo takhle, ona začíná dole. Hele, co, prostřed. Hele, co našla šíkulka, holka. Ne. Co? To byla ta skurvá stříbrná ruda, nebo co to bylo? Aha, smůla, friend. Hele, ty si vás zaskočí domů do pastýlky, mami! Ne, nechci domů do pastýlky, na co? Já jsem, vole, na výpravě. No jo, no. On nás to tady želvičko baví, víš želvičko? No vole, ale já jdu pro gumu, ty vole, bez gumy se neobejdem. Jo počkej vole, na 11 vole, my jsme kopali celou dobu na 10 jako frére. To je jedno, úplně kde kopeš, 10, hele podívej, od 5 nahoru. Jenom ta 11 je preferu, spíš, protože tam není láva. Hele kámo, no, našel jsem... No, teď jsme na 11, no. Kamo, našel jsem něco, ty vole, co tě asi nepotěší. Příliš. No, to už mě netěší teď, když o tom tak mluvíš jako. Já jsem našel zlatou, vole. Já jsem, vole, našel zase ten, vole, note a tady ty kraviny, ty vole. Ty vole, ale dej po mně dost těch hajzlů. Kej panašci, já na vás vyzeral, pojďte za mnou. Tak. Já tady budu kostit na schodech. Schody jsou výhodou pro mě. Hele, ta želvička je úplně prašená. Ona jede tunel skrz tunel skrz tunel. Ty vole, počkej ale kamaráde, počkej. Já už se začínám nějak přestávat zvládat, ty vole. To je normální, to nezvládáš nikdy. Ale já mám dvě srdíčka, ty vole, to ne, to není běžný. Ty krávo, počkej. Ty ovce, uní ovce. Já čekám furt na něco. Jau. Jenom želvička dnes čeká na mě. Do prdele, já mám dost levelu. Nechcu umřít. Hlínu. Rychle zabarikádovat, barikáda. Na zdarovečko. Zavříte tak. Nemám nic proti ovcím. Uf. Hele. Já se budu smát, až tobě doběhne creeper a udělá ti bum. Tam setnu ho, vole. Zase hulíš. Ne, můžu vekám čokoládu. Ne ty, přítelkyně, miláček, zlatíčko moje. Koukám, že není jediný zlatíčko. Jak to můžeš mít hotový? Myslím, že to máš tak na hodinu? Je, pardon, živě, viď? No, tak nevím.
už je hotová, jo, s tebou. No jo. Končil za Mingles? Hej, ta ženečka bude praštěná. Ok, já potřebuji brnko. Tady takhle si brnko asi neudělám, že? Proč nejde udělat brnění ze safíru nebo z rubínu? Proč nejde. Proč nejde ty vole udělat ale bronz takhle? To budu se zase muset poštěvrat v konfigu. No, želvičku asi necháme kopat. Nevadí, já si brnění z toho. No, vzhledem k tomu, do jakého nebezpečí se teďka vrhám, ty vole. Si radši udělám kompletní brnko. A ty krávo. Radši ne z diamantu, jo? Ne. Nejsem blbej, vole. No, tak člověk nikdy neví u tebe, viď? Jako, zas tak cený věci tam asi nebudou, vole, abych riskoval diamanty. Spíš udělám dobrý vybavení v tom smyslu. Si udělám... Hele, jakmile želvička nějaký zase najde, tak já ti řeknu, vole, jestli si můžeš risknout nebo ne. Ne, nebudu riskovat, já si udělám... Já si, počkej, já se pěkně vybavím teďka. Jinak zjistil jsem, že to, co ten krumpáč, co jsme našli, takže je dobrý v tom, že ty, nebo dobrý, v úvozovkách dobrý v tom, že ty orečka přímo vypíká, když je vykopeš. Průsled je ten, že sice vykopeš, ale dostaneš z toho orečko, jo, tady jsou zbraně. Ale jinak je to úplně k ničemu, počkej, já ti seberu 4 diamanty. Ne, nesebereš, vole, tam nějakých, vole, 8 diamantů bylo, želvička jich našla jenom 25. Okej. A 3 tyčky. A stejně ty diamanty jsou pro tebe, vole. Já vím, že jo, to bys věděl. Respektive na nějaký ty věci, o tom mě to jedno, vole, já řeknu želvice, vole, želvička začne čuchat další. To mi přijde, vole, že ta želva je spíš jak tu prase na ty, jak se to jmenuje, na lanže. Ty vole. Tak toto je přesně ten jeden důvod, kdy vole čítuju. Když se ty vole člověk dá lomeno back a vole ocitne se, to se neměl se tak, a ocitne se ty vole v zemi, toto fakt, toužím potom, aby už to konečně vyladil. Ty vole, já se to ovce lekl, ty vole, ona mi skočí před cích, to je kráva. Tak pojďte panáčci, pojďte, já ona vás Warhammer. Ty chcípni. Jako začínáme ta želvička trošku bavit, aspoň si tady mám s ním povídat. A já ti nestačím, jo? Ty hovado. Ty vole, taky lak. No co je s tím skeletonem, ty vole? Co je ty blbče? To je spíš mi řešit se s tou želvičkou. Co, stojí, že? Na místě. Mhm. No kamaráde, něco se serverem. No, a ne málo. Už dobrý. Ty vole, počkej, já se tady dívám. Dobrý, nic, dobrý. Nic se nestalo, pořádně.